Na náš super recept budeme potřebovat jeden puding. Jeden balík lentilek. Poté potřebujeme jeden kypřící prášek do pečiva. Chuní vám také nesmějí chybět vajíčka. Česká vejce. Teď si ještě jednou řekneme, co potřebujeme. Misku, kvedlačku, mléko, cukr, mouku, vajíčka, lentilky, puding, kypřící prášek do pečiva a salko. Tak, přidáme mouku, polohrubou, je to jedno kolik, každý kolik bude chtít. Tak. Přidáme kypřící prášek do pečiva. Zbyly. Celý. Nejsme žádní troškaři. A pečlivě to promícháme. Tak. Dobrý. A tam přidáme salko. Postupně přidáme 8 lžic salka. Třetí, čtvrtou, pátou, šestou, sedmou a 8. Potom to všechno musíme důkladně promíchat. To je přesně tak, jak to má být. Hroudičky. Takže tady máme Speciální vařečku. Přizpůsobenou na mlíko. 1 vařečka. A druhá A vařečka. druhá vařečka. A vše pořádně zamícháme. Může to přidat ještě jednu. Tak a opět důkladně promícháme. Tak, přidáme asi 2 vajíčka. Hezky jedno po druhém, aby jsme neviděli, jestli nejsou zkažená. Ale česká vejce nikdy nebývají zkažená. Tak, a přilijeme. A promícháme. Už nám to hezky jde tou kvedlačkou. No to chce chvíli času. A jdete z toho pěkné těstíčko. To sálko to hezky protahuje, vidíte? To je tak, jak má být, že jo? Nalijeme 1/3 z půl litru mléka. A přimícháme obsah sáčku. Je to jahodový puding, to každému chutná. Od doktora Edgara. A vedličkou promícháme. Krásně to voní po jahodách. A vytvoří se vám z toho takové jahodové mléko. Míchejte to důkladně, aby tam nebyly žádné žmolky. Rozehřejeme plotínku na 8. A dáme na ní hrnec s mlékem. Jsou v něm zbylé 2/3 mléka z poloviny mléka. Hned, jak se začne mléko ohřívat, přidáme do něj 2 vrchovaté lžíce moučkového cukru. Bez přestání mícháme, dokud mléko nepřejde k varu. Už nám mléko vaří, takže do něj přilejme směs.
Směs musíme míchat pořádně a od dna, aby se nám v ní nevytvořily žmolky. A aby se mléko nepřipálilo. To voní po jahodách. Zhruba za půl minuty. Už můžeme vypnout sporák z 8 na 0. Pudink už nádherně houstne a voní. Když už nám pudink pěkně zoustnul, můžeme ho dát na vedlejší plotínku. Necháme ho čekat, protože teďka budeme dělat těsto. Připravíme si pečící papír. Který je přesně podle naší velikosti. No, kdo by to čekal? Tak hezky si ho narovnáme. Tam. A nalijeme na to naše těsto. Tak. Chucení dáme malinko citronu. Není to vidět. To nevadí. Bez jadírek. Aby bylo všude aspoň krabička. A aby tam nebyly žádné pecky. Musíte si vybrat nějaký citron, který je víc šťavnatý. Zapneme troubu na horkovzduch a rozehřejeme troubu na 182 stupňů. Musí to být přesně 182, jinak by se nám neudělal takový dezert, jaký potřebujeme. Otevřeme si troubu a dáme do ní naše připravené těsto. A necháme pít do zlatova. Takhle těsto vypadá po 14 minutách. Zhruba po 2 minutách, co jsme to otočili, otevřeme a vytáhneme takto do zlatova upečené těsto. Že se nám to povedlo. Těsto jsme pekli celkem 22 minut. Nalejeme puding. Pokud máte s žmolkama, vyhoďte ho a udělejte nový. Pořádně vyškrabem a začneme roztírat. Pěkně rovnoměrně, ať je všude akorát. Nakrájíme si jahůdky. Pozor, ať se neříznete o ostrý nůž. Dáme se je na talířek a ozdobíme jimi náš krásný sladký dezert balové. A teď už je čas na výtečné, lahodné, sladké a barevné lentilky. Tak, červená. Takhle vypadá náš ozdobený dezert a vám se jistě také povede. Náš dezert už je krásně ozdobený a teď už ho jen stačí nakrájet. Čím originálnější způsob, tím lepší. Každý to ocení a je to krásné. Ku podivu. To jsem nečekal. A ke všemu se to hodí. Je sladká pizza, no? Taková to. Je to jednoduchý, rychlý recept. Na celý den. A ten citron tam je cítí. Je, ahoj Eni. No, nesmí. Nebojte, nesmí sladký. A Pejsek má A rád. tomu by to tak zachutnalo, že už by ji nikdy nemohl přestat jíst. No. A co by nám pak zbylo? No nic přeci. Musíme příště udělat něco zdravého. Nějaký zdravý koláč třeba. A proto? Nejsme Dávat na babičky. do jahůdky a jahodový puding, který není vůbec sladký. A kdo by čekal, že se nám to tak povede? No, jako já jsem to čekala, jo, ale že až takhle, jo. To si nechci smát. Holky, kouzlo, našla jsem bílou lentilku.
Výsledky jsou velkolepé. Svůj dezert si také můžete vzít do školy ke svačině a každý vám ho bude závidět.